Koupil jsem si kameru a od teďka budu všechno kolem sebe natáčet. Našli jsme divnou věc a chceme si to natočit. Mete! Mrkni na to! Vidíš? Cože? Jsem nahoře. Děláš si ze mě srandu? Tohle je šílený! No a hádejte co? Všichni zpátky! Hrablo jim. Kronika temna. V sobotu večír na Kolíku.